Vítejte u Box of Lies. Jeden popisuje, druhý jada. Pravda nebo lež? Jdem na to. Já to můžu takhle ukázat na kameru asi. Máte to vidět, co? Reakce tam je skvělý, Emila. Co nevidím, bo? Míšo, nebudu ti kecat. Tak mi nekecaj, prosím. Tady prostě čínský hůlky. Jen tak, vole. Samotný čínský hůlky. Yes. Komej velikost. Nevím, tyhle 20... Nevím, kolik mají čínský hůlky. 10 centiáků? 15? Jsou tam nějaké čínské znaky nebo něco? Ne. Jenom dvě dřívka. Dvě čínský hůlky, vole, co budu chcet. A ukaž to na kameru, ať já si... Musíme to nějak popsat trošku víc. No ty jak to popisu, dvě čínský... To víc to není. Nejsou, vole. Co chtěj víc popsat, vole? Já ti... nevěřím. To je tvá finální odpověď? Ano. Čínský hůlky. Čínský hůlky! Co to nechápeš? Jsi čínská, vole, hůlky! Jsi čínský hůlky prostě, no, prostě. Takže. Papírový čtvereček, který je přilepený provázek a na konci toho provázku je přilepený takový sáček. Papírový čtvereček. Na kterém je provázek. Na jednom konci provázek a na druhém konci toho provázku je sáček. Čím je přilepený? Přilepený. A čím? Páskou kou bílou. Ale ta páska jak drží na tom papíru? Lepidlem? Je to zalepený, jo, lepidlem. No je to prostě ten... Sáček je přilepený k tomu provázku s tou páskou. Je to průhledný sáček? Malinko. Co je malinko? Decentně, nevím, jak tam obsah. Co je decentně, prosím? No, že přesto nic nepoznáš, ale světlo přesto jde malinko. OK, takže je to sáček. Ano. Na provázku. Ano. Přilepený na... Wait. Papírku. No, papírový čtvereček. OK, jakou má barvu ten papír? Bílou z druhé strany, černou s zelenou a ještě bílá tam je. Takže máš barevný papír na provázku přilepený lepidlem na igelitovou tašku. Není to z igelitu, to je taky nějaký prostě papírový sáček takový, asi to je papír. Michal, ty říkáš pravdu. Ano. Kamo, ty jsi prostě dal... Čajový, to je všechno, co jsi připravil. Je to bolí, gazetka. Tak co to mám držet, prosím? Hej, já mám. Takže. OK. Já už se to rozpadá, vole. A je to byla pas? To byla pas. Rozlucháš? Ano. Mám tady. Nevidím, vole. Koukej na mě. To spadne tady, vole. Si řeknu, co tady mám. Ano. OK. Přede mnou leží. To je pak, když se neví. Mám tady, jo? Tam, ne, jo, máš tam. Tady je. Ano. Jo? Je tady. Ty vole, jestli to je od tělího. Je tady vrták, na kterém je guma. Guma, prostě random guma. Ano. Jo. Na té gumě je nějaká tuška, na který když zmáčkneš z druhé strany, tak vystřelí pěst boxovací. Je na tom, a je na tom ještě slepidlem přilepený slon. Jakože takový ta hračka slona. Jo. OK? A to je konec. A ty mi to uděláš tady to. Jsi tak. A jako, on je schopný, no, něco takového dělat. No. Máš nějaké otázky? To musí být lež jak od tady to. To nemůže být pravdivý tohle, bo. Ptej se. V jakém stavu je ta věc? Tebe nezajímá, v jakém je to stavu? V jakém je to stavu, řekni mi. Ten stav je nepopsatelný. Ten stav je hrozný. To je lež, tohle. Jo. Myslíš, že to je lež? Ano.
Že ještě máme. Jo, kecám. Takový hovno někdo nemůže vůbec. Kámo. To je ty mi má prostě... Nevím, co má v hlavě. Takže Hermano, co se nám skrývá? Co tam pro mě máš dneska? Máte to vidět? Jo? Mhm, jestli to jde. Vicky, koukej, Vicky! No co, ještě co v tom vymyslel tady? Takže, tady mám pro tebe. Neukazuj mu to. Burger. Tady mám burger. Burger? Kámo, ty jsi z Winghouse objednával ještě něco navíc? Strčený do toho burgeru je auto. Auto. Konkrétně je to... Konkrétně? Toyota Supra, tady jo. Toyota Supra? Jo. A má to modrou barvu. Jo. U levýho kola toho auta je okurka docela nečerstvá. Není v dobrým stavu. Co si řekl? Jak dlouho je ta okurka suchá? Jak dlouho je ta okurka suchá? Podle toho stavu, co já vidím, je to už tady v pár hodin nečerstvý úplně. Je to suchý? Je to suchý. Suchý to je, i to kolo už je docela i v***. A ta okurka je jakou konstrukcí je na to kolo daná? Je to prosunutý pod tím? I kolem to. Kolem toho? Jo, pod tím i kolem. Jo, asi jo, nevím. Takže máš burger, do toho burgeru narazilo při vysoké rychlosti auto, to je ta Supra, modrá, ano. Která není v dobrém stavu. Přesně tak. A kolem kola, ta Toyota Supra má okurku, která ještě v horším stavu. Takhle tomu rozumím. Ano. Já ti věřím, podle mě to tam je ta věc. Jo. Tak můžu si jít kouknout? Ano, a máš pravdu, úplně. Fuj! Ukaž to. No tak to je humus. Ukaž to. Za 10 000 lajků to vykrosní. Za 10 000 lajků to skonzumu i s tím autíčkem, vole. Takže Timi, mám začít popisovat, nebo se mě na něco chceš zeptat? Začni popisovat. Takže máme tady předně, přezýván jako stan. To je trošku těžší, no. Jaký stan? Jaký stan? No tam dole, když staneš, tak občas, vole, po ránu máš stan, ne? Máš tady jakýsi nohy, dejme tomu z čínských, nohy z čínských hůlek, jo. Který jsou napojeny na torzo, to je spravený vlastně lepící páskou, nad tím máš hlavu a místo uší máš zubní pastu a jako hlava je florbalový míček. Je to v podstatě, jo, ještě jsem zapomněl zmínit ten stan, jo, vypadá to jako stopořený penis. Výraz té postavy je zuby, otevřená pusa. Kamu to kecá. A takže tak? Nějaký otázky? Vzhledem k tomu si myslím, že kecá, jako představujeme na prdla tolik p***in, ty roky, co bych nevymyslel, kámo. Kámo, ještě jsem zapomněl zmínit. No nic nezapomněl. Lež! Lež! Nemáš otázky učit mu? Ne, je to lež, kámo. Nemá, nechci si... Lež? Je to lež, kámo. Arigán! Pojď si to prohlídnout. Hele, stán, vole. Ukaž ten stán, vole. Ne, jako, jestli mě nechci vypustit, když já tu. Koní na mě. Máš tedy sluchátka, normálně dráťáky od Apple. Na tom je pověšený Lego panáček. Kamo, ze spoda je vajíčko.
na pichlí. Prostě máš sluchátka, na tom je Lego panáček a je to napichlý na vajíčko, prostě dole. Počkej, máš sluchátka. Normální dráťáky a za to se drží. Ale to jsou takový ty špuntový? Nebo jsou přes uši nebo do uší? No do uší normálně. No má do uší, nejsou přes uši. Nejsou to ty velký, přes uši. No. A ty si říkal, že u toho panáček. No je za to pověšený Lego panáček, jakože chycenej, víš jak má tu ruku, tak... Tak je rukou chycenej o to. Jo. OK. A úplně na konci je co? Je to napichlý do vajíčka. Je to napichlý, koukej na mě. Koukej na mě normálně, polož to, koukej na mě. Popisuj. Sluchátka. Na tom je Lego panáček. Na tom? Chycenej. Za ten vole drát. Za drát je chycenej. Ano. Drží ho ten drát? Ano, drží. Ukazuju tady vole, co ruky. A nebo má kolem ruky? Ne, drží ho prostě, jak máš v Lego, takový tam kňapák, jak oni mají, tak on to se drží. No? No a je to napichnutý do vajíčka. Jak je velký ten Lego panáček? Jak jsou velký ty sluchátka? Mike, když znaš dráťácký vole plácký sluchátko. Ukaž mi rukou, jak je to hluboký, jak je to tlustý? A tlustý? Ale prostě. Jakou barvu má to vajíčko? Hnědou. Je očíslovaný? Takže sluchátka, od čeho je to značka? Značka sluchátek? Apple. Má Bonitfu sluchátka. Ano, ty draťáky. Jsi nějaký vole bohatý, nebo že Bonitfu sluchátka až do vajíčka. Takže vajíčka, jo? A to vajíčko je plný? Jo. To je plný vajíčko. Má v tom je sluchátko. No, prostě vole máš, mají vajíčko a tam máš napodlý vole prostě. Ty kecáš strašně ale. Ty strašně kecáš ten. Ty kecáš jak debil. Lžeš mi. Jo? Lžeš mi, že jo? Myslíš? Jo. Ty mi lžeš? Pojď mi ruku. Tak se pojď podívat. Tak jo. Jdi mi to vajíčko. Já to znám, lžeš. Jdem na to. Ježiš. Co to je? Co bude? Už jako jinou věc, prosím. Co to je, vole? Popíš to? Tak, no. Počkej, já musím přijít, co to je nejdřív. No. Tady míčky. Míčky? Basketbalový míček, malinký. Fotbalový míček, malinký. Rugbyový míček, malinký. Co ještě máš? A tenisový míček, malinký. Také čtyři míčky. Všechno malinký, zakomponovaný. Všechno malinký. Ty jsou oblepený páskou. Jsou jakoby daný do... malinkýho autíčka Hot Wheels. Cože? Já nevím. Tři malý míčky. Čtyři malý míčky. Dohromady. Čtyři. A čtyři? Basketbalovej, fotbalovej, rugbyovej a tenisovej. Jo. Už mají stejnou velikost. Jo. A jsou, jak jsi říkal, že jsou do čeho? Máš takový Hot Wheels, takový větší Hot Wheels, a nevím, jste Hot Wheels. Jsou prostě ty míčky nějak daný do toho. Takže ten jeden míček, ten rugbyový je daný v tom a na tom rugbyovém držej ty ostatní míčky tou páskou. Ty vole, co? To na vás smysl tady to vůbec. Je to ty my. Co bys čekal, ty vole? Zase ty my, vole. A je to drží vůbec, nebo jak to? No páskou. Páskou, jo. Páskou ty míčky, pak je ten rugbyový míček daný do toho auta, tak kabriolet. Ano. A je to pásku, před který jsou ty ostatní míčky. A jako drží to docela pevně, co to jako divím. Jakou má barvu lepicí páska nebo? Průhlednou? Jakou? Průhlednou. Průhlednou? OK. Kámo, to si nevěří ani on, vole, tady to. To auto, jak je velký třeba? Jak ti mám popsat, jak je velký? Takových 5 centiáků? Kolik je 5 centiáků? Tak 10 centiáků. 10 centiáků, ok. 10 centiáků. Tak 15. A široký tak 4. 4? 4. 4 jo. 4. Takže 4, vole. Ok, takhle nějak široký. Jo, půl metra, vole. Michal, já ti nevěřím ani slovo, chápu. Jo? Ne, to je lež, vole, to nemůže být. Je to lež, pravda nebo lež? Lež, určitě, 100%. Tak se pojď podívat. Jsem mega lež, já jsem to věděl. Emil, are you ready? Yes, sir! I don't think you are. Tak, co máš, Viktore, v krabici? What's in the box? Ty vole.
Jak to popsat? To fakt někdo obětoval. Hele, máš švýcarský nůž kolem toho švýcarského nože. Máš zavázanou tkaničku, vole, asi od Air Force, nebo co to je. A na té tkaničce visí pingpongový míček zavázaný. Je to celý jakoby tak jako lůz, že se s tím dá třeba hodit, jo? Že jak třeba kdybych to rozhoupal, tak to můžu hodit prostě. Cože máš? Pingpongový míč, švýcarský nůž, na kterým je niť. Ne. Dívej, ty máš švýcarský nožík. OK. Na kterým máš zavázanou tkaničku. OK. Od, kam co není nevíce. Restržnice nějaký větnamský, ale. A prostě, a na tom, na té tkanice máš míček, co to je, od pingpongu, to je pingpongový míček, který je zavázaný páskou a společně s tou tkaničkou prostě. Švýcarský nůž. Hele. Kde je zavázaný ten, ten provaz? Kde je zavázaný na švýcarském noži? Tak jako na konci, jo? Buď na začátku nebo na konci, jak si to vezme. Na konci. A jak tam drží? Je tam máš tkaničku a uděláš uzel na té tkanič na tom. OK. Uděláš uzel jako lano. OK. Uděláš uzel, jo? A máš tam pingpongový míček. Jo. Řekni mi víc, si! Máš švýcarský červený nožík. Červený? Jo, dobrý, kde máš nůž, otvírák, vole, kraviny, všechno, okay. Na každý straně. Okay. Na jedné z těch stran máš tkaničku, vole, od Air Force, už zauzlovanou. Air Force, jak víš, že to jsou Air Force? No, protože to vypadá jak to, co mám na noze, ta tkanička. A Nike vyrábí na každou botu jiný tkaničky? To je nomé bílá tkanička. Bez Bílá. Prostě někdo to obětoval, nebo to koupil u Čonga, nevím. Ta tkanička je jakoby složena, jo? Že to není, vole, dvoumetrový prostě. To složený, vole. A máš to oblepený, na každý, máš tam úzel na jedný a na druhé straně máš izolepou s tím míčkem prostě. Je to jak, vole, vypadá to jak Jan Žižka, vole, ten cep, vole. A nejde s tím házet, jo? No jako mohl bys to hodit, ale nevím, jestli se to nerozlepí, vole. To není moc kvalitní. Já mám dost. Viktor, jak na mě? Brácho, ty kecáš. Brácho, ty mi strašně kecáš. Kámo, co chceš víc na ty to? Ty mi kecáš. Finální verdikt kecá. A sedit. No, je to těžký. Je to těžký. Má, vidět to z toho. Sedí. Okay. Takže tady mám. Tady mám, co tady mám, vole, co to je, vole? Tady mám, kamo, talíř, vole. Mám tady talíř. Na tom talířu je panáček. Vypadá, že se panáček koupá v nějaký látce. Je tam látka, jakoby. On se koupá, on je tam v krvi, se koupá. V krvi. Koupá se v krvi. A panáček kolem krku má toaleťák, kolem krku. Na hlavě má prostě helmu, jo, má helmu, má dobrou helmu, má dobrou helmu. Ty kvalitní, jo, je to značková helma. Je to z Formuly 1, tady to. Máš otázky? To mě má hodně otázek. Tomu, no. Z jakého materiálu je ten panáček? Ty jo, to je, nevím, asi plast, nevím, nebo. Jakou má barvu? Oranžovou. Má různý barvy, není jenom oranžový, prostě je i černý taky. I bílej. Na některých částích. Je barevný. Jo. Ten talíř, jaký má tvar? Čtverec. Koule, zároveň čtverec. Nebo počkej. Obal. Zároveň čtverec. Jo, ptej se dát, please dát. Hraj si s tím. Nechceš se zeptat na tohoto, na ten toaleťák třeba, nebo? Tam je ještě toaleťák, jo. No. Tam byl, jo. Kolem krku to toaleťák. Kousek toaleťáka má. Kolem krku. Toaleťák. A jaký je ten toaleťák? Je mokrej, z té krve, jo, z toho. Kámo, to je lež. Jo, seš si jistý? Jo. Pojď se na to. Nevím, co to je. It is what it is. To je, jo. To je kat v krvi. No.
V oblepený toaleťákem. V kečupu, vole. Natač. Pedro, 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 jen mi kvůli. Vystřelo tam. Jdem tady. Kam se ta staračka vydat? Já má vůbec.